Dobrý den, tady je Martina Vokounová z Brna. V srpnu roku 2016 nám vyšla nová aktualizace Smart Notebooku 16 a příšerkový kvíz. Jedna nová aktivita z Labu, zase na Activity Builderu, nám byla včleněna pod tuto ikonku s interaktivními hrami pro žáky. Tato aktivitka, příšerkový kvíz, je vhodná pro skupinovou práci, je opravdu velice motivující pro žáky, protože oni vlastně jsou rozděleni do skupin ve třídě a aniž by třeba tušili, s kým v té skupině spolupracují, tak svými vědomostmi krmí příšerku. Příšerka roste na základě správně odeslaných odpovědí a ta příšerka, která vyroste nejrychleji, tak její tým vyhrává. Pojďme si nyní ukázat, jak se takový příšerkový kvíz hraje. Já tady stisknu tlačítko spustit. Kvíz už mám připravený. Zahájím aktivitu. Vidíte, že návod je tu v češtině. Moji letošní třeťáci už loni zvládali práci s touto webovou stránkou, takže dokážou si otevřít stránku classlab.com a ve Smart Notebooku 16 už každý učitel tím, že se vlastně přihlašuje do aktivit Labu přes svůj Google účet a další možnosti, tak si vytvoří svou virtuální třídu se svým stálým kódem, ten se nemění a vždycky v té hodině, když se žáci přihlašují k aktivitám, tak to probíhá mnohem rychleji než v těch předchozích verzích. Pojďme se tedy podívat, jak to vypadá z pohledu žáka. Při prvním přihlášení žák vyťuká číslo virtuální třídy a zadá svou přezdívku. Já už jsem navštívila několik těchto tříd, takže tady mám zrovna tu svoji. Jsem v počítači na stránce classlab.com a zadám svou přezdívku, připojím se a zapíšu se do té aktivity. Tak. Toto vlastně zároveň učitel promítá na tabuli. Jen s tím rozdílem, že je tam přehled zapsaných žáků, takže vidíte, že už se mě podařilo přihlásit do aktivity. Já teď můžu dát rozdělit do týmů, vyberu si počet týmů, kartičky se mě přiřadí k jednotlivým barvám a jednotlivým zárodkům příšerek. S kartičkami můžu pohybovat a třeba studenty do jiné skupiny přeřadit. Takže jako učitel u interaktivní tabule už teď můžu spustit kvíz. Tady se nám to startuje. A na tabuli není vidět nic jiného, než právě zárodky těch příšerek. Kdežto na žákovských zařízeních, tam už běží otázky a žáci posílají odpovědi na interaktivní tabuli. Vidíte, že já na žákovském zařízení vidím jenom ten svůj obrázek té mé skupiny a ten obrázek právě podle správných odpovědí také roste. Test tedy proběhl. Vidíte, že moje příšerka trošičku povyrostla. Tohle to já vidím na žákovském zařízení. A toto je vidět na interaktivní tabuli. Dole pod názvem naší skupiny IC Coolers je také vidět osa, v jaké fázi růstu té příšerky právě jsme. Pojďme si teď aktivitu společně vytvořit. Já už jsem klikla na ikonku Labu, sjela jsem skrůlovátkem až dolů. Poslední aktivita je příšerkový kvíz. Můžu jednoduše přidat otázku. Odpovědi. Zaškrtnu správnou odpověď a buď přidávám další otázku nebo stisknu hotovo. Posunu se do dalšího kroku a úkol ukončím.
Aktivity z labu, stejně jako příšerkový kvíz, nejsou závislé na flash playeru, jako dříve byly lesson activity toolkity. Je to všechno naprogramováno v HTML 5, takže se vám nemůže stát, že by se tady něco pokazilo při načítání té aktivity a přechodu na stránku. Tak teď už nám zbývá jen kvíz spustit. Vyzkoušejte s vašimi žáky, určitě to bude bavit. Děkuji vám za pozornost a u dalšího videa někdy zase naslyšenou.